Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. I love the way you walk. And I love the way you talk. Takže Justin z Gunsta Everman u pátého partu ze hry Far Cry 5. Dneska si uděláme luxusní misi. A to je to, že my budeme pomoct takovému typkovi. Budeme mít nějakou tu, takovou tu laserovou kanu, nebo co to je. Ale... A no, prostě chci udělat, tady ty dvě, hlavně. Tady ty dva body chci udělat. No, a pak se můžeme vrhnout na poslední zemi, a to je Jacob. Takže tak, a jo, a hrál jsem trochu víc za kamerou, no. Protože jsem to chtěl mít co nejdřív hotový. No hlavně jsem se to těšil, až budu mít třeba tu píč, nebo takový. Takže tak jo, a jdeme... Bez nich tady jisto. Tak a my se tady spawneme, a nevím, můžeme spawnout. A tady jsme tady ta smažka. Tak pojď zmrně. Tak. A tady je zrovna nějaký auto, ty vole, no. A se zvědavej, jak to vypadá, až se s ní utkám s tou Fate. Čot, svoj kokot. Takže to je tak, to je 1000 metrů. Jdeš za mnou? Počká, až se spawnu beach. Bych jim ukázal, no vlastně já jsem jim ukázal asi milion díle. Takže to bylo super, zpět a tebe se vyberu. No je dobrá. Kdyby se ptali, proč lezu nahoru, na tu horu, tak to je z prostého důvodu, které mám ukážu za chvilku. Jinak jsem udělal už to, tu sochu, to jsem udělal. Toho otce jsem čel už dávno. Za kamerou. Ty vole, pojď. No dobrý. Píš to za mě udělá. Au. Já potřebuji celkem léčit, ty jo. Kurá se tady dusím. Nějakým čmoudem. Má je zabijí. Ube, se s ní nemazli. Tak, bora. Ne, batíček, super. Berem. Čili se tam dostane. Má. Tady já se můžu skočit, tak skočíme. Nice. To píč se na mnou porta nebo jak? Ale jak bude letět se mnou? Aby nemohli ta píč letěla na mě. Prostě kdyby prostě na mě, ale prostě stoupla, ale letěli jsme spolu. Že se mě chytne jako vaťůžek. Tak jo, to je taková základna, takže to zničíme, nebo jdu. Tady jdu.
Proč ne? Máme to po cestě. Tak proč ne? Já jsem píčo. Tohle je fail. Ty, co to bude? Ty getáčko nebo co? Střílej. Ne, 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 ne. Já jsem... Je, pojď, zachraň mě, píč. Prosím, zachraň mě. Zachraň mě. Jo, běž mi zachránit, super. Ale prosím, ještě dneska. Tak pojď. Nice. Dělej rychle, rychle. Nice. Pod nám bíč. Tak dostat to zmrdí, vole. Pojď. Tak. Jedem. Co to? Čeká se, jsme už tady. Tak si tady můžu spnout auto, moje. Skoupil na kameru auto za 7K. Tak s takovou můžeme využít teďka. Tak tady máme. Tady tohle miláčka. To ne, ale tato další. Kámo, sorry. Tak jo, skočíme dolů. Ty už se lek, že vole, že se nedá barák. Tak jo, to máme další challenge. Co? Hej, tak to se nepočítá, když tam je... lidi. Teď se mi to tak trošku buglo. Tak já jsem zpátky. A musím se... Vlastně ono se to odbaglo samo, takže boda. Musím se tak, že se ty vole nenazrtuje. Tak a to je... To už je musíme vždycky střelit, vole, ten terč, ale nesmě se u toho hlavně zabít. A musíme ještě proti tím okruhem, ty. Ne, ne, mě po nás střílej. A po tomhle by se měl něco dostat, jo, se ale tato dostaneme. To dává na pohodu. Right between the water and the bridge. Incredible stick control. They've got the hang of it.
Ne, já jsem to nedal. Prdel, nebo... Dělej. Nice. Bude tak tak, tyjo. Na. Do pič. Hej, to se tak blbě ovládá, nebo jako novára, ale... Prostě je to všechno u sebe strašně a to se... Prostě nedá. Chci si dovolit vstát na jeden kruh, protože to je tak jinak v prdeli. Sebe strašně, to je to trošku strašně. Dobrý. Jsme zvládli. Toto proletí. Ne. Ty vole. Dobrý. Ne, to se nepočítá, cože? Pojď. Co si děláš prdel? Ty to si fakt už kurva děláš prdel. Tak znova. Ach jo. Look easy.
target never stood a chance. They nearly touched that bridge. Ukážu to až bude. Tak jsem zpátky, konečně jsem to udělal. A teďka jdeme na druhou misi. Čekajte, kde? To je tady až, tyma. Tak počkej, můžu se tam portnout? Jo, můžu, super. Takže tam odcestujeme, jdeme výsledek. Jinak tady ta mise byla celkem těžká, jo, a já jsem to nedal kvůli tomu, že já jsem neviděl, jak zpomalit tohle, tak co dělat teďka, já jsem to neviděl. Takže jsem vždycky tam bůral do něčeho, plný rychlosti. Ale mám to udělaný. Tak, ještě se dělej. Hurá. Ty vole, to je jak... Ne, jsem chtěl, jestli jíte si oblekala. Tak. Já jsem se do někoho letadla a sníž ty konvoje. OK. Hey, deputy. If you need another plane, come back to our airfield. We got a bunch in the hangar. Co? Já mám barák. Co ty figuriny? OK. Co teďka bude? To bude to s letadlem, ne? Ne, jsou tam super. Ty vole. Mám proto všechno letadlo. Potom je tady ten skin ty bugry dostaneme pak. Ne, ne! Já jsem prdel. Tohle je ze strany troll. Dobrý. Má stukánek. To je skvěle dobře kloužet, jo, na to. Prvčem se to dobře, ale... Co je to stukánek? Tak jo, to hotový.
dostanu něco? Je, já jsem to říkal, že dostanu ten skin. Pohoda. Co chceš, kámo? Ready to expand your mind? You got the goods? Sweet. All this concoction will blow your mind. Okay, to turn you into a super. Já to poskočím, já nemám čas. We need to see how quick you are. Vrte brkovnici. Ale kámo, já brkovnici nemám. A jo, tady je brkovnice. Co dáme místo ty vole čeho? Dáme to místo raketometu? Zničte cíle. Čekaj, já se ještě vezmu tady, když jsem tady, tak se vezmu munici. Jaký cíle? Čekajte. Jaký cíle ty vole? Toto? Ne? Co vole? Co myslíš tím cíle vole? Tak můžu zastřelit tebe. Čekaj, tady to nikam vede. Aha! Tak to je první. Kde je další? Aha. Já jsem tomu mohl napřed nějakou hudbu, to jo. A věc kam jdu. Tě přibíjej, vole. Dík. A tam ještě bude nějaký týpek. Tak jo. O to vyberte. No, co teď bude? Zase cíle musím zničit, jo. Na, co dostane, ještě mě tady jezdí, ty vole. No, kde další? What the fuck? No to je špatně vidět ty pointy, jo. Čili já to nemůžu jít. To se ruší. No, tady ještě. Teď se vybrat baseballku. Co mám rozjebat? Prasata. Pojď. Pojď, udělám s tebe, vole, člověku burger. A, tak když jsem tady, jak se to můžu opadrnu. Vole, vzít to maso z něj. To je všechno? To je všechno? Vážně? Ok, no, tak já si dobru svůj... Počkej, brkovnice a raketomet. Tak. Takže to bylo jako trénink, ok? A mám tu další mise otevřený. Nebo to jsem měl předtím vlastně. Čekaj, tady je to? Tady je svatyně. To ještě dáme prozkoumaný. Tak jo, už se to moc zbývá. Pak už jenom tady 100. A tady ty dvě mise. Je co, já půjdu na tady to hlavní. OK. Tak počkej, jo, můžeme se tam spawnout, super. Výsledek. Like,
Ne, jsem nechtěl zvolat, jsem se o mém padák. Getting some Peggy chatter over the radio. Oh, a fucking course. They're on to you, Debbie. Sounds like there's two more tankers and they're making a run for cover. Don't let them get away. Ne, říkal, že měl to letadlo. Dokonce dělal letadlo. Dobrý. Hey, deputy. If you need another plane, come back to our airfield. We got a bunch in the hangar. Tak máme velkou korozbu, máme tady to celý. OK. Prdá do prdele. Au. Přivoláme si jakýho parťáka. Koho asi? Počkej. A tadlo ne, dáme si tady stů. Což tam je Juggernaut. Počkej, použijeme na něj. To tak. Já si prostě nedají pokoj, to si. Proč tady, v tomhle? Ještě někdo? Už tady někdo mluví, jo. Tohle je týpek. Prý mrtvej. Tamhle plavá někdo. Už tam jsou ještě. Tak pojď. Až prdel. Jsi až fakt prdel. Nevím, musím používat. Že jsem to dal? Bull. Tak já budu dneska cutscéna. Tak jo, dostaneme se pár... Pro nějaká dalšího. Vzená nová postava, ok. Za mě nebo ne? Vzená. No, to asi musíme nějakou misi, protože jste parťáka. Už tady, to to vidět, že už to nějaká týpka. Počkej, je to tady s ním popad... Co tam vidím? Co to? Jaký vole to? Tětičko. Bude na mít, vole. Tak jo. Děláme ještě jednu misi. A pak to si ukončíme. Goddamn, do you have good timing? Know how to fly a chopper? Adelaide Drubman, pleased to make your acquaintance. No, did you just switch him? Okay, okay. Don't care how you do it, but I need my chop. Tak jsem zpátky. Já jsem musel něco udělat. Shoot. Mám teda společnost. Neříkej mi, že jsi zase, vole, chtěl jsem se užívat. Tak počkej. Já jsem si nějaký auto, ty vole. Já nevím, co koncert, ty vole. Ne, to je kokot! Ne. Jak může jít nabourat takhle? OK. Tak nastup, dělej rychle. Co děláš na střeše? Co děláš, probuh na střeše? Pojď, dělej. Dělej. Nahura, jedem. Oka tvé pro mě nezajímají.
auto driftuje, vole. Tak pojedeme asi... Kde co je blíž? Tamhle to nejblíž asi. Máme společnost. Ty vole. Základna. Počkej. Tak pojď. Můžeš? Srdá koptera, ty byl. Ty všechno? To byl takový slabý, nebo to přičení, kde se jsou? Tak, ten mrtvej. Kam utíkej, radím ti dobře. Tak jo, to je všechno teda. Asi jo. Tak se jsem lepší auto. Aspoň. Takže ty pilota. Pilota. Čekej. Čo není tohoto pilot? You'd think wild animals would be safe from the cult. Ne, jsem nechtěl. They got a lot of equipment out at Howling Cave, and they're using it to trap wolves. Čekej. Kde mám tu poklad? Aha. To je to asi pilot. Tak pojď. Au, au, au. Neříkej, že Juggernaut. Počkej, jak to sejmu? To zberte to. Prdele, ah. Prosím, oživně, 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 oživně. Nice, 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 děje, děje, děje. Pojď, pojď. Tak počkej, já se o ně postarám. Tak. Tak já se postarám ještě o tamtoho zbrde. Počkej. To se vezmu, to se učím. Čo se hební? Už bude dám za chvilku, tak pojď. Nice. Strašně ganů. Co říkám mám dělat? Jo, teďka je ty pojď zase další, jo. Thank you.
Ale já to asi budu teďka stříhat. Abych to stihl, jakože... Že já budu natáčet půjdeme videa, tak aby to stihl. Takže... Takže to střinu a uvidíme se až dalšího pointu. Třeba tady propast. Páně, jste poradu. Jo, na pohodu. Počkej. Ne. Neříkej mi. Že odnesete tady ten pěti botůček. Neříkej mi. No, takže na to bude cyklo. Je to těž prdel, jak ty ty pěti botůček může uníst auto. Takže auto v piči. Auto v prdeli, no. Ježi, to zase. Ještě daleko. Kudy se ta týcha jde ještě, to proskoumává. A jest auto. Tak počkej. To je, která když jsem tady, tak to zkusíme najít ten poklad. Ještě mám tu lopatu. Tak jo. Což prvé další. Když se jde na to. Protože to samý vlog tady. Děkuji, on tam dostal. To je ten poklad nebo co? Ne, nevím. Proč je dal? Můžu. Ty piču, to je propast. Jak to udělám? Skočíme tam nebo ne? A už to asi vidím.
to ne, to jsou typci vlastně. Určitě to, co je za základnu. Tch, co moc sejmu. Jakože pohoda.